Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího videjka. Dneska zase opět máme kecací videjko. Dneska to nejsou problémy, ale něco jako ask, dotazy, co jste mi vlastně psali opět do komunity. A čím bych asi nejdřív začala, tak hodně lidí, si vzpomínám i vlastně do podvidea, jste nám psali, nebo mě jste i pod Vendovi, tak, že mám jiný pozadí. Ano, s Vendou jsme se už přestěhovali, bydlíme spolu sami, a, takže máme nový studio, proto mám jinou zeď za zádama, takže doufám, že se už nebudete na to ptát, kde jsme, tam máme nový studio. Asi první otázku, na co asi budu ještě odpovídat, co se týče videí, tak to bude co se týče simíků, tak hodně holek kluků mi píše, jako proč simíci už nevycházejí a tak. Je to kvůli tomu, že já je strašně ráda hraju, jo? Já je hraju i jako takhle za kamerou, ale nenatáčím je z důvodu toho, že všechno, co jsme už spolu viděli, tak už tam nic jakoby nemám co dělat, nebo všechno už znáte ode mě, takže já čekám na to, až v červnu vyjde vlastně takový větší update do toho, jakoby nový dodatek a je to eko, no prostě, že jste... ekologicky zaměřený, takže to chci až pak točit. Jinak vím, že teďka vyšel i novej dodatek, nebo už je starší, ale kvůli jednomu to přece nebudu točit, takže si počkám až do toho června a jinak si mýci asi moc vycházet nebudou. Furt se odhodlávám, jakože nějaký natočím, ale vždycky, když to zapnu, tak pak já si to radši zahraju jenom a nechci se mi to moc točit, takže asi kvůli tomu prostě nevycházejí simíci, že nevím, co tam mám dělat a co tam furt mám jako kecat, takže radši si to zahraju a nemluvím, takže to je pro mě asi příjemnější, takže kvůli tomu simíci nevycházejí. Pak tady mám otázku, co se týče merče, jestli budu mít s Vendou novej merč nebo tak. Tak ano, můžete se těšit, akorát tenhle ten týden Venda si objednává svůj novej merč. Bude bombastický, mě se strašně líbí, už to má delší dobu jakoby v plánu, ale moc jakoby k tomu neodhodlal. Takže Venda bude mít teďka nový merch, pak budeme mít nový merch o prázdninách. I bude to takový, no to vám říkat nebudu, prostě o prázdninách a já bych chtěla pak zase na podzim mít nový merch a pak na Vánoce chceme mít nový merch. Nebo to bude spíš taková jako limitovaná edice, takže se máte na co těšit, takže a strašně se těším, až to vyjde. Kam bych se chtěla nejvíc podívat? Já bych se asi nejvíc chtěla podívat na Nový Zéland. Tam se mi to jakoby, jako asi to je asi jediná země, kam bych se fakt jako chtěla podívat. Jinak asi moc cestovatelský typ nejsem, takže to bude asi jenom tohle. Kdy vyjde room tour? No, room tour vyjde. Ještě jsme se teda k tomu neodhodlali s Vendou, že jako moc nemáme čas, protože já teďka chodím do školy a teďka během tří týdnu se budu učit na maturitu, takže uvidíme, pokud na to bude mít čas, tak to uděláme, ale určitě vyjde. Co je nebo byl tvůj životní sen? Můj životní sen, jo, vůbec nevím, jako moc takhle jako nepřemýšlím do budoucnosti, že spíš jako žiju tím, co je teď, ale asi, jo, vůbec nevím, fakt nevím, takže na to asi nemám ani odpověď. Takže pardon, nejsem zrovna ten člověk, který strašně plánuje, takže pardon. Tohle se mi celkem líbí v tomhletom období. Měla bys nějakou radu ohledně přijímaček? Hele, Uce, napiš to a zvládneš to. To byla asi moje jediná rada. Já si myslím, že to zvládnete úplně všichni, kdo chodí teďka, nebo kdo teďka ho čekají vlastně ty přijímačky. Takže to určitě zvládnete. Já snad zvládnu i tu maturu. Pokud ne, tak něco udělám prostě v září až, ale to vůbec nevadí. A já si myslím, že co děláte teďka ty přijímačky, tak to zvládnete úplně na jedničku, takže bych se vůbec toho nebála a šla bych tam s úsměvem a odcházela bych s úsměvem. Jaké tři věci by si vzala na opuštěný ostrov? Ty kráso, vůbec nevím. Asi bych si tam vzala deku, to bych celkem chtěla. Něco, čím udělám oheň a vůbec nevím. Vůbec nevím. Asi jako asi nejdůležitější pro mě jsou asi tyhle ty dvě věci, s kterým bych fakt jako asi přežila. A možná nůž nebo něco takovýhle, jako s čím by se dalo jako něco dělat, nebo sekirka. Ale to by byly asi jako, nejsem, no asi bych to zůstala u tohle těch tří věcí. Stalo se ti někdy něco s duchy? Ty kráso, s duchy? Jo, jednou.
To bylo na základní škole, byla jsem zrovna u kamarádky doma. A šli jsme se koukat, myslím, že na film nebo na něco takovýhle, zrovna nějaký horor. Horor? Ok, horor. Já to neřeknu. Jo? No, chápeme se. A myslím si, že zrovna tam bylo... My jsme šli akorát do pokoje a z ničeho nic spadl nůž jakoby v kuchyni. A vůbec jako jsme nevěděli. A on byl přitom na lince. My jsme tam šli jakoby do kuchyně, byl na lince a najednou byly otevřený dveře jako do jako venkovní. Tak jsme trochu nechápali a bylo to dost jako divný. To je asi snad jediný, co se mi něco takového stalo. Jinak jo, byl hodně u babičky. Naštěstí teďka už se to neděje. Když jsme byli mladší, tak vím, že my tam máme jakoby, to je dvoupatrový barák a pak máte půdu, balkou. A vím, že vždycky tam někdo chodil na půdě a nebo po dlaždičkách. A absolutně doteď nevím, jako co to bylo, ale bylo to dost děsivý. To vím, že jsme se strašně báli. Tvůj nejoblíbenější seriál nebo film? Jo, filmy mám strašně ráda. Typu Vetřelec, Predátor a takhle. To fakt jako mám krása. Mám i ráda Harryho Pottera, jo, přiznám se. Prostě to je éra, jakoby, když já jsem rostla, tak to rostlo se mnou. A co se týče seriálu, tak mám asi hodně ráda, jak jsem poznala vaši matku, to fakt jako miluju. A možná pak z takových těch starších filmů nebo seriálu, co vlastně vy znát už nebudete, tak pro mě top seriál z mládí je Buffy přemožitelka upírů. To je prostě pro mě top. A ještě Smallville, to je taky top. V jaké třídě jsem byla na základce? Tyjo, já jsem byla nejdřív Ačko, první dvě třídy, jako první druhá. A pak k nám přišla, jakoby v druhý třídě k nám přišla jiná škola, takže z nás tam bylo mrtě hodně, jakože fakt hodně dětí. A ve třetí třídě jsme se spojovali, takže jsem pak byla Bčko, takže jsem Bčkař. Takže tak, no. Jestli Venda byla moje první láska, tyjo, ne, tak Vendu jsem poznala až ve svých 17, takže nebyla to moje první láska. Ale měla jsem už jednu, dvě, a jsem jich považovala dvě, jakože fakt jako za lásky, takže, ale chápeme se. Láska jako láska, jo, budem to takhle brát. Co bych dělala, kdyby za jednu hodinu měl spadnout na zemi obrovský meteorit? Co bych dělala? Asi bych si dala poslední večeři nebo oběd, záleželo by, jakoby, kdyby to mělo spadnout, takže určitě bych se pořádně najedla. A... dala si možná šlofíka. To byla asi poslední, co bych fakt jako udělala. Jo, je to divný. Já věřím tomu, že všichni tam budete jako říkat nebo psát. Že bych byla s rodinou a takhle. Jako, že byste vy byli s rodinou a já. Jídlo, spánek, to je pro mě topka. Vzpomínáš si, jestli se ti něco za na základce dělo špatného? Pár věcí, ano. Ale asi jakoby moc na to nespomínám. Nebo takhle. Já spíš vzpomínám na ty hezký věci. Což jako taky mám hodně věcí, ale asi jako nejvíc na špatné věci. Ale co se mi stalo, co mi udělali někdy lidi, tak teďka vím, že prostě jsou úplně někde jinde, takže už by to neudělali, takže asi takhle to beru. A nějak moc ne. Radši koukám jakože do té budoucnosti a to, co je teď, než to, co bylo. Tohle je celkem dlouhá otázka tady od dívky a... tady je, jakoby, jestli bych se něco změnila a jestli mám nějaký koníček, který mi vydržel doteď a který mi vydržel nejdýl, tak co si tak vzpomínám, tak asi nejvíc, jaký jsem měla koníček, tak to byly vždycky samozřejmě hry, ty mám doteď, prostě od dětství, ale když neberu jako ohledně her, tak to možná byl sport, to mě fakt hodně bavilo. Věnovala jsem se i pár sportů nebo takhle a pak hudební nástroje, hrála jsem na kytaru. Ta mě bavila 8 let, pak už to jako šlo z kopce. A co se týče sportu, tak to mě nejvíc bavilo, řekla bych asi tak do druhého ročníku střední školy, ale pak mě to nějak omrzelo, protože vlastně v mém věku, co jsem se bavila s holkama, tak ani jedna nebyla jako sportovně založena, takže to jako začalo upadat trošku níž a níž, což já jsem se vždycky bavila s klukama než s holkama. A Takže se ze mě stala taková jako trošku líná dívka, ale vůbec mi to nevadí. Zase jsem našla něco jiného, než furt být jakoby sportovně založená. Takže to asi jako bylo asi nejvíc, co mě fakt jako bavilo. Jestli budu mít v nejbližší době nějaký stream, určitě bych chtěla nějaký udělat.
Možná příští týden, já mám příští týden už volno jakoby od školy, už mám jako učení doma, jo, strašně se na to těším. Ale možná bych mohl dělat nějaký stream, vím, moc streamy nejsou, ale takový to vždycky mám odhodlání, že ho udělám a pak si řeknu, večer, mě se nechce, takže to radši nikam ani nedávám. Takže takhle to vypadá si svýma streamama, jo, takže jednou určitě zase budou. Co byste chtěli s Vendou za zvíře? A další otázka, máte rádi myši? S Vendou chceme ještě pejska, to už ale z vás hodně ví. A jestli máme rádi myši, já zbožňuju myši. Pěstovala jsem je, když jsem byla mladší, tak jsem měla myšky, páreček a byly strašně cute. Měla mám strašně tyhle ty hlodavce, strašně mám ráda, takže mě to absolutně nevadí. Co chceš dělat po maturitě? Jo, tak já si dám po maturitě samozřejmě volno až do... jakoby do prázdnin, do konce prázdnin a pak bych šla pracovat, takže nebojte, s YouTubem nekončím, budu točit, ale chci pracovat, takže nechci být jenom doma na zadku a chci radši chodit mezi lidi. Mě by celkem ten kontakt s těma lidma chyběl, takže chci dělat něco s lidma, okolo lidí a tak. Proč jsem začala s YouTubem, kdo vlastně tohle jsem už na to nikdy odpovídala, na tohle, a tak trochu mě do toho dokopal Venda, takže je to kvůli Vendovi a jsem za to ráda. Jestli bych někdy udělala vlog, já bych ho klidně udělala, ale já nevím, jakoby, co bych tam měla říkat nebo o čem by měl být ten vlog. Já jsem v životě nekoukala na někoho, kdo točí vlogy, totiž já se přiznám. Já jsem byla jenom u těch lidí, nebo když jsem já byla ve vašem věku, tak jsem koukala na lidi jenom co se týče her a na vlogy absolutně, co se týče děvčat, tak to vůbec, to bylo jakože zakázané místo, tam jsem taky nechodila. Takže vůbec nevím, o čem by to mělo být. Takže, ale jestli máte nějakou radu, tak určitě pište do komentářů. Takže já se bránit nebudu. A asi skončím poslední otázkou. Co tak čtu, tak hodně se tam ptáte, jestli jakoby otázky na mě a Vendu. A jestli někdy na to udělám speciál tak. Tak zatím teďka dvakrát vlastně na Vánoce, tak jsem vždycky dělala jakoby speciál, jakoby... Ask mě a Vendy. Odpovídáme tam vlastně vždycky na otázky, které se týkají nás dvou. Pár jsem teďka taky odpověděla, ale není to nic jakoby důležitýho nebo tak, k čemu vlastně potřebuju i jeho. A jinak vždycky u Vánocích vychází něco takovýhle, takže jsem určitě ještě na to, na ty Vánoce, takže budete mít takový menší speciál, kde budeme já a Venda. A dneska bych to asi ukončila. Jestli vás ještě určitě napadnou nějaké dotazy, otázky, které budete chtít vědět, tak pište do komentářů a třeba se jednou rozhodnou do kopu a natočím ještě jedno video k tomuhle tomu, takže asi tak. A doufám, že se vám to líbilo, doufám, že jste se něco dozvěděli o mě zase novýho a mějte se krásně a čus.